Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda Dub Smash. Bude to teda Dub Smash hashtag 5, myslím, jo, 5. A doufám, že se vám ten Dub Smash bude líbit. Nemám teda dost Dub Smashů, mám asi 6 jich mám. A tak teda. A doufám, že se vám tento Dub Smash bude líbit a pozdravuju Káťu Bartoňovou a zatím ahoj. Ráda sněhuláky stavíš, tak pojď si se mnou hrát. Já už tě skoro nevídám. Už 500 000 vás tráví čas se mnou. 500 000 hogiášů. Longboard, Ray-Ban, brejle a blondýny, brunety z Rusky, kde jsou malý velký zátky, bikiny, plavky, češky, slovenky. What does the fuck say? Je to v tvoj hlave, myslí, len pozitívne, nebuď kyslý. Je to v tvoj hlave, myslí. Takže teďka jste dokoukali můj 5. Dub Smash. Doufám, že se vám líbil. Moje nejlepší kamarádka Káťa Bartoňová, kterou jsem na začátku zdravila, mě řekla, ať dneska nějaký Dub Smash natočím, tak jsem jí vlastně tím splnila přání. Doufám, že se ti i vám všem video líbilo. Jestli ano, určitě dejte like, nezapomeňte na odběr, koment a tak dále. A zatím ahoj u dalšího videa.